Takže čus lidi, já vás vítám u druhého dílu z Minecraftu a Venda to určitě nebude tušit, že natáčím a asi půjde si zahrát, tak jestli si půjde zahrát, tak ho vytrolíme. OK. Takže jdem tohle vytrolit. Čus, Vendo. Jo. Tak co? Jak jde škola? To jde škola, blbě jde škola. Půjdeš na mase? Jo, Hej, jdem. počkej, ale mohli bychom z toho natočit něco. Video. Ne, tak já se potřebuju rozjet. No jo. No, vpravdě já taky, mě něco vůbec nejde potom. Je strašný. Jo, a víš, jak se vydal to vteřinový video? No. Ty vole, to bylo tak, to prostě 3 lajky, 0 dislikeů. Toto má jenom vteřinu prostě. A 27 slídnutí. No, to je jako docela dost, že máš 2 odběry nějak a 3 odběry. Jsem se přeřek. Pardon, pane. Ty jsi nepřeřek. Ale já mám fakt takový ten rozjezd potřebu. No taky. Potom bychom mohli dát SCBčko. To jo, ale to bych docela potom rozdělil ještě na jiný video třeba. Jako víš co. 2 videa z Hazelcraftu. No. Tak já bych udělal video z Forestu, víš co? No, tak třeba tohle a pak tamto. Nebo víš co bychom někdy mohli natočit nějaký. Challenge. Ne, no ne zrovna challenge, ale jako, ne prostě nějaký modpack. LOL, Futurecraft třeba. No třeba, nebo čarovňák, nebo já nevím, ale docela teďka dost hraju Futurecraft. No. O. Docela jako hodně dost. Opravdu. Doufám, že se mi to nebude zase lagovat. Vždycky. Co ty lagy? Jo, lagy to je. Pamatuješ, když jsme natáčeli, jak jsem vždycky skákal na snowmany na ty. Jo, pamatuju. Lol. Ty vole. Z toho jsi měl udělat video. No. Už jsem v bludišti. Lol, ale laguje jsem. Počkej, někdo od tebe kopíruje. Už tě předběh. Už tě někdo předběh. To jsi ty, ale. Ne, někdo tě předběh, to nejsem já. Já jsem tam, já nemůžu skočit přes tu lávu. Dělej. Já se na to... Ta láva prostě nejde. Lol, Vendo, já tě viděl před sebou. Neviděl. To byl Jindej Venda ZZZ. Jo. Jo, byl. A tak když ty, jak jestli to seš ty, tak to neukončuj. Jo, tak počkáme na 3. nebo? Počkáme na 3. než... No jo, tak já si tady budu tak... Hele! Já nevím, jestli ti můžu věřit, protože ty vždycky jo, počkáme na 3. budem tady běhat, já si pak odběhnu pryč, ty se spálíš a jenom v chatu vidím Sheeplay a Swan. To. Ty vole. Jeskyně! Jaká jeskyně? Co uděláš, tak tě zapiju. Jo? Jeskyně. Já se... Lol, tak jdem do té jeskyně, pojď. Jeskyně. Tak jdem. Skoč dolů. Lol, ty to má... Jo. Skoč dolů, skoč, ty! Já tě... Lol, kde seš? Vendo, skoč dolů, dělej. Ne, já si tady budu tak chodit. Hele, květi. Náč.
No, ono se mě zaseklo Včko dvojitý, tak budem už natáčet, nebo já nevím. No, tak můžeme mít natáčet. Takže no, jo, pojď na- musíme si domluvit pozdrav, takže pojď za mnou. A půjdeme na Snowmana, no. Ne, pojď za mnou, kde seš? Na Snowmana. Tak nic, no tak. Prostě, tak pojď třeba, nevím, já někde... F5, jo. F1 a prázdný, ty pojď no. vedle mě. A musíš se koukat, jo, takhle. Kam? Vendo, žádný takový. Nepřemýšlej. A už jsme tady 3 Steveové. Tady to je Kde? Venda. Takže Kde? To? no, točíš? tady je Venda a teď se drží. Ne, půjdeme sem takhle k tomu, takhle ke sklu. No, kde jsi? Já tě nepoznám. Tady všichni Steveové. Ne, jeden ne. Tady, vedle, nalevo. No, kde seš? Jsi úplně slab. Tak, Prostě. tady Vendo a jdem dozadu, jo? Ježi. Jdem ke sku. Kam? No ke sklu, sem, takhle. Tady, takhle. A už to, Já zdravím s už to začalo. Stevama. Čau A lidi. Vendo, nechci ti nic říkat, ale my už jsme natáčeli Co? předtím. Co? Počkej, to jsi jako natáčel. A Ne. To byl jen vtip. to nebylo poprvé. Víte co? No jo, no tak to sekundový video jsem taky natáčel. Jen tak bez tebe. Ježiši. Vendo, já vím, ale musíš prostě... No jo, tak lidi, já vás zdravím. Jsem zase tady ve videu. Co tady děláš? No, co tady dělám? Asi skáču, ne? Já myslel, že jsi někde na začátku. Já nejsem taková lama, Vendo. Ale ty jsi ještě Vendo, to musíš vyhrát, jo, ale prosím tě, hlavně mě neskazuj za to, co jsem ti teďka udělal. Lol, super. No. Sudový skok, já to dal. Co to bylo? On už to někdo vyhrál. Lol, teď nikdo nebyl před náma. Jak to mohl někdo? To byl ten s tím flyhackem. Určitě to byl flyhack, určitě. A určitě jdem na... třeba na City. Akropol. City. City. OK, jsem City. City. Tak tady to uvítáme, jo, to video. Jo, určitě. Takže Určitě. čus lidi, já vás zdravím. Tady jsem sám s panem Stevem nějakým, nevím, kdo to je za hráče. Venda Vendička. Franta. Vendo, prosím tebe. Víš, co často píšu na začátku hry? Ne. Víš co? Co? Já víš co? Co? Víš co? Ne, vážně, nevím. 3, 2, 1 teď. Jo, už se za... To jsem To formule. je tak easy. Easy. Tady. Brní mis. Já jsem uhořel. Jsi fůl. Bam. Jedem. Lol, jak dlouhá je tady ta mapa? No, hodně dlouhá. Mám 3. checkpoint. On když tady je 15, cože? Já nevěděl, kolik je. Já jsem druhý. Já jsem asi 4. Aha, on běžel špatně, lama. Ty jsi asi 4. Ne, teďka už jsem 3.
Ne, třetí je tady někdo jiný. Já jsem druhý. Holčička. Já jsem první! Já jsem druhý. Oh. Třetí jsem teda. Já jsem to nedal. Mám třetí checkpoint a jsem třetí. Ty vole, tohle prostě nejde. Už začínají skoky, co? Aha. Ty vole. Je tady někdo jiný, fakt. Lol. Už tady jsem třetí, no. Hej, počkej. V tomhle bude nějaký fígl. Já letím úplně zpátky, běžím. Že ono... Vendo, prosím tebe, nedělej tu motorku, která neumí spát. Neumí Vendo, spát. už začínají skoky, co? Jo. Hej, počkej, ono to nejde skočit. Hej, tady se musí nějak jinak. To skočit nejde. To jde, ale musíš. Nejde. Ale. Nejde. Jo, jsem tam. Nej. No, to vidím. Lol, oni už jsou 4 hodiny 22, jo. Ono se to musí nějak chytře. Už to dál? Ne. Ty jsi... Kde seš? Já byl tam dole, jsem to obíhal. A zkoušel pořád jak... Hej, to nejde skočit, ale... Počkej, já to zjistím. Ale jeden typek to tady skočil. Jak to mohl skočit, sakra? Hol, Vendo. No, to nejde prostě. Hej, ale počkej, ty musíš skočit úplně na poslední chvíli, my skáčeme mrtě brzo. Na poslední chvíli a to jako... No jo, a ty to musíš prostě odhadnout, kdy je poslední chvíle. No. A co, Vendo, už ti začíná jumpy, ne? Už ti to nějak nejde. Drž hubu. Počkej, Celá tam budu... cestička from 2TV. A zbytek cesty už ne... No, jumpujou. Okay. Tohle je dost ale dlouhá mapa jako. To jo. Já to dal! Ha, kdo je teď lama? Ne, Jo, on tady není jo, tak checkpoint. kdo ti poradil? On tady, je tady check. Jo, další checkpoint. No, kdo je lama? Kdo je lama? No, Já už jsem no. tam taky, víš co? A jo, všichni ti tady věříme, všichni Jo, ty... že jo? Potom to napiš do chatu, klidně se koukni na video, že už jsem tam. Ty ho vydáš. Ne, nevydám, ale tak se na něj koukni. Ne, ale tak se na ní koukněš, jak jo, to je úplně normální koukat se na videa, co nejsou na YouTube. No, další tady skok. Že ono se tady nemá skákat. Tam Jo, bude... asi. Jo, má se tady skákat, Jak tu jsi se to to dá. skočil? Na poslední chvíli. Lol. To musíš odhadnout. Dobrý, teď jsem v nějakým... Další checkpoint. 7. checkpoint z 15. Ok, já už jsem udělala ty. Víš, že ty to tady můžeš celý oběhnout? To si děl... Nemůžeš. Můžeš? Ne, teď už se tady skáče. Opět Jo. checkpointu to můžeš oběhnout, kámo. Jo, dá se to. Tady už to je všechno jenom ve vejšce, jakoby. Není, pak ten konec už. Opět checkpointu prostě to můžeš oběhnout. To říkám. Ne, já vidím konec a všechno to je nahoře, tak jako se nevymýšlej. Já tady jsem s Kde je nějakým konec? moco krávou. Lol. Jo, tam, no. Ministr kráva. Jdem na Akropolis. Ne. Já už to skoro mám. No co mě to zajímá. Pan moco kráva už tady umírá pomalu. A ty jsi kdo, pan Mco debil český? Promiň, ber to bez urážky.
bez urážky. No, že... Někoho tady zabi. 9. checkpoint. Ale já mám 15. Já jenom, že ten 15. je tamhle ve vejšce, takže to nemůžeš oběhnout. Ale chápeš, že já to pak vyšel po schodech. Jo, vyšel po schodech. Že tě vidím, jak tamhle skáčeš. Ale jak mě můžeš vidět, to nejsem já zrovna třeba. Ale jo, seš. Jo, ono tady je Na 50. poslední chvíli! Jo, ono tady je 50 cheaplayů. Jo, je. Aha, já nemůžu vyskočit. Oni tam jsou neviditelné bloky. A je tady 50 cheaplayů. Vendo, ale já už mám jenom 4 apka. Já spadl do bazéna! Oh my god. Vendo, já už mám jenom 2 apka. Jsi taková lama, že to není ani možný. Jsi Počkej. taková... Pan moc kráva je kde? Tam. Já už jsem to asi provedal. Neskákej. Ať vidíš, jak to vyhraju. Oni to všichni určitě nedají na hápka, na životy. To nedají prostě na životy. Já to vyhraju. Když mám 9, jo. Ahom, vidím pana šíplejku. Jak si tamhle běhá. Já jsem na tebou, stůj! Za tebou, jakoby. A. Tamhle to seš ty, Vendo, tamhle na ty vlně. Jo. Venda! 10. Vendo, ale check. za tebou je nějaký typek. To je moc kráva. Hej, já mám to... Jo, tak nás tady spektuj ze spoda, ze zdola. Hej, víš, jaký je ten barák, jak jsme to nemohli skočit? Já už jsem umřel. Tak... Děláš si... Mám 11. Já mám 11. checkpoint. Ještě 4 a máš to ven. Já to musím dát. Jo, tamhle je další checkpoint. Jo, mám 12. Oh my god. Tak těžká mapa, já ji vyhraju. Já jdu na to zatím. Kde je skiller? Já. Že jsem to vyhrál. Děláte si... Jo, tady se má skočit, ty vole, já si myslel, že... Neděláme. Co je, holčičko? Nebreč, všechno. A nevím, kdo se jmenuje Sheeplay. Já nevím, kdo se jmenuje Sheeplay. Já se jmenuji Sheeplay a to je jiné. Já se jmenuji takhle. I když to neuvidíš, tak se jmenuji takhle. No, vidím, no. Sheeplay. Ale Koupím... to... Ne, mc kráva. Hajzl. Tě předehnal, Nepředehnal. Ale je to úplnej hajzl. No je, no. Nepředehnal mě, zahnal mě, ale jako... Je to úplnej hajzl. Jo, prostě je to hajzl. Seš, Vendo. Takhle se opanuj moc. Ne, on je skoro za mnou. Ty vole, jak slitačka. 13. checkpoint, a jak mám tohle To nejde dát. Kolik máš životu? No ty vole, 4 a on má 13. To je nějaký hacker, ty vole. Já mám 3 životy. Aha, on to není X-Ransom. Děláte si ze mě. Vendo, líp mi to a nemel. 14. checkpoint. Tak, Dobře ty, dělaj. tak teď to určitě nelívnu. I když mám 2 životy. Pojď. To dáš. Já mám 1 život. A to dáš. Věř si, jsi profík, jsi nejlepší hráč. Já to dal. Skoro. Takže... Já. Venda jela. Lol, Vendo, nechtěl bys. Venda je láma. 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 Nechtěl bych, Vendo,
Protože jsi velká láma. Já se s vámi prozatím loučím a čus. Jsem zpátky. OK, Vendo, já už jsem ukončil natáčení, jo? Jo. Já byl tak nasranej. Venda je láma. Tak jdem normálně maze, ať si zlepšíš náladu. Já jsem třísknul se sluchátkama. No co? Vzal jsem si rohlík na uklidnění. Jdem maze. Maže? Maže. Ne, já šel na colors. Color. Tak to líbí, automatika leaf, prosím tě. Ale už nejdem natáčet, jo. Mě už to nějak nebaví na to, čo to. Že ty natáčíš? Ne, Vendo, jak bych ti to mohl udělat? Jo, aha. Hej, já nenatáčím. Kde jsi to zjistil? Kde jsi to Ty natáčíš. Ne. To je jenom takový kol, kde jsi to zjistil? Prostě to je taková, se ptám, kde jsi to zjistil, jakože natáčím. Kdo ti to nakecal třeba? Vole. Tak natáčíš nebo ne? No nenatáčím. No jo, nenatáčíš. Ale pojď na maze 1-0. Už hrajem maze, jo? Já taky hraju. No, co kors. To je lepší, hrál to už? Jo, milionkrát asi. A milionkrát jsem se našla u toho, kolko to je baví. Lol, já neskočím na tom maze přes tu lávu prostě. Vendo, tak čus, já jdu natáčet sám. Mně to nedalo vyšší skoky. Počkej, teď už to skoro mám, jsem u konce. Tak já myslím, že dáme třeba Counter Strike. Kolikátku? 1.9. Vendo 1.9, jo? To nemám. Tak si ji prostě musíš stáhnout. Jo, určitě. To trvá tak minutku. Určitě je Counter Strike 1.9. Jo, se koukni na internet. Teda s tou otočenou šestkou to je 1.9. No jo. Jo, super, jsem v budišti, u budiště. Hezky. Oni tam hledají cestu. Jak na to? Já se na to! Já to prostě nedám. Hej, jakou cestu? Já to Já nedám. nevím, kudy jít. Lol. Já se překlik a šel jsem na colors. On nikdo na maze nevidí budiště. Děláte si... Aha, tak dva to asi vědí. Ty a... Ne, nějaký tapek s nějakým tapkem. Ty a Igor? Jo, Igor. Teda Igor ne, to je Franta pro mě. Jo, takže Lojza. Lojza a Pepan. Lojza, kámo, Lojza to nedává ty koule. On je blízko u tobogánu, ale on ten tobogán nedá. Už zase se mě vybíjí mobil. Lojza ten tobogán nedá. A jmenuje se nějaký... Hej, ten třetí Lojza ne. Oh my god, já jsem jako jediný. OK, takže jeden to vyhrál. Já nevěděl, že on je jakoby vítězný. Hej, nedáš livestream? Kde? Dneska ještě na Twitchi. OK. Takže já se s váma loučím a čus. Ty jsi natáč! Já to věděl! Vendo, tak aspoň pozdrav se rozluč. Čus. Čau, Takže nazdar. čus. Já musím říct čus, ale ty potom řekneš čus. Takže já se s váma loučím a čus. Nazdar. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a like. A já se s váma loučím a čus.
Je to úplně hajzl. Ano, takže